kamarádi a kamarádky. Takže třetí video z Hornopožárskýho lesa. V tom prvním jsem se věnoval hlavně těm lomům, ve druhém kopcům Dribla a Kněží hora. A tady v tom třetím jdu do Vlčí rokle, což je místo, které za chviličku uvidíte. Jenom se tam k němu musím dostat, ale i tahle cesta je skvělá, takže doufám, že i tady tohle video se vám bude líbit. Tak čeká mě parádní cesta, takže si budu užívat. Takže pokud chcete, tak pojďte se mnou. Pokud jste neviděli ty předešlý videa, tak jsou na mém kanálu a můžete se na ně mrknout. Co je tady parádní, jsou prostě ty kameny. Nádherný místo, co říkáte? To a není potřeba komentovat. Akorát tam bylo hodně lidí, ale ten potok tam teče dole pod těma kamenama. Jdete po nich a slyšíte ho dole pod sebou hučet. Fantastický. Thank you.
Tady je tolik krásných míst, že popravdě řečeno nevím, co dřív natáčet a co dřív fotit. Ten potok prostě mizí pod obrovskýma kamerama, aby se pak zase objevil. A pak mizí z ničeho nic pod velkým kamenem v místě, kde si řeknete, že by klidně mohl jít dál, aby u nějakých 30-40 metrů níž se zase vynořil a pokračoval dál tím údolem. To je prostě nádhera. Je teda dneska pěkný dusno, ale ta cesta za to fakt stojí. To se nedá popsat, jo, ani těma obrázkama. Divím se, že jsem tady úplně poprvé v životě, že jsem to místo neznal. Přitom, když jsem telefonoval s Vítěm Velíkem, tak Vítě mi říkal, že tady natáčel, ale ono na tom YouTube, pokud dám do vyhledávání Hornopožářský les nebo Gribla, Kněží hora, tak tam naskočí akorát nějaký ty prapodivné videa, mystický místo a blablabla. Bla, bla. Ale no je to dobře, že někdy není uvedený, v jaký lokalitě se to nachází, ale vzhledem k tomu, že tady vede normální turistická značka a vede vlastně na všech místech, kde jsem byl, tak si myslím, že jsem vůbec nic neprozradil.